Nelži mi. Možná trošku. Jo. Fajn. A všimnul jsi tý ženský odvedle, Dabneyový? Možná jo. Tak ji nech bejt. Ruce pryč. Ta ubohá psychcíplá rašple je moje. Asi tě nechápu. Z tý si tu střílím jenom já. Já si z ní střílel, když ty jsi byl v plínkách. Já si z ní střílel, když já jsem byl v plínkách. Jsem trochu génius. A říkám ti, tu ženskou nech bejt. A je tu někdo, z koho si střílel?